Ahoj, zdravím vás u prvního videa. Čau. A jsme v Terezíně na Kotlině a rozhodli jsme se dneska natočit a zkusit si zahrát formát Texas. To znamená, oba dva hrajeme a počítá se lepší rána a z toho místa zase oba dva hrajeme a zase se počítá lepší rána. Sára je scratchový plusový handicap, já jsem handicap 17, takže se budeme tak asi jako balancovat v tom, že Sára by měla chodit takový ty útočný rány, já bych měl chodit takový ty save rány, ale zároveň moje hra je spíš agresivnější a Sára je víc konzistentnější, takže Může se to i otočit. může se to i otočit. Uvidíme, jak nám to komu půjde. Driving jsme nestihli, takže první jamky budou ještě driving, budou na rozehrání. Snad si to necháme utíct na začátku a pokusíme se jít co nejlíp. Pokusíme se zahrát něco pod par. Uvidíme, jak to dopadne. Trošku vpravo. Tak, já jsem poprvé ráně někde vpravo vedle fairway. Tady nám dělá kulisu prcek. Je. Fairway, odskok, pravá strana. 106 metrů. Tak já půjdu první a podle toho, jestli budu na greeně nebo ne, tak zkusí zaútočit. Ježiš, to je vlevo, ale je to hrozně dlouhý. Cokoliv na green je v tuhle chvíli dobrý. Ne. Se nám podepisuje, že předtím nebyl žádný driving. Já jsem až tamhle, Sára naopak si natýčkovala v rafu a skončila tady. To jsem si teda sandwich, nevím, jestli jsem si neměl vzít spíš lopku na tohle, ale... Lopku? Are you crazy? No, to je krátký. A teď se kvůli tomu čanknul. Chyběl tomu metřík. Don't worry, I got you. Jo, to už zapatujeme. Tak, začínáme parem. První jamka je za mě nejlehčí jamka hřiště, takže tam je docela škoda, že jsme toho nevyužili v nějaký berník. Tak, tady to máme po větru. Já jdu tady ze žlutých, Sára jako slečna jde z modrých, nejde z červených, jde z modrých, aby to nebylo až moc jednoduchý pro ní. No a já se tady zkusím asi něco nestratit, bych to tak nazval. Oh damn. To jsem nestratil. To actually vypadá docela dobře. Well damn. Look at that. Tak ani nemusím hrát. A možná budeme hrát i můj balon. To ani nemusím hrát, ne? No a tak můžeš toho aspoň využít, jako jsme tam dobře. Já jsem tam někde, na tu stranu. Dobře, takže vypadá, agresivně jsme tam přes někde roh. na 2 kile. 200 do greenu. Můžeš zkusit jít na bunker a dročko, ještě agresivnějc. Nebo do lesa. To je hodně agresivní, to už je moc agresivní. No nic, máme tam ten můj, to je dobrý. Ale? A asi skončil někde za stromem. Tak, po drivu jsme na 200 do greenu. Nech to. Takže mi tam snaží ukrást trošku kofeinu. Tak, v tomhle případě asi Sára půjde jako první. Výjimečně, aby nám dala něco do hry. A já to pak zkusím poslat na green. Ačkoliv je Sára přesnější, tak já jsem ještě pořád o něco trošku delší. Takže čekáme, až se nám tam uvolní green.
Ten Falko na tom greeně. Falko na tom greenu je dobrý. Have fun. Tady je náš have fun. Trošku doleva. Odskok na green. Jo, těsně před. Že Luban agresivně zvolil dřevo. Fangle je vzadu, takže já si myslím, že to je správná volba. Sedej. To je trošku Sedej. doprava. A to je to krátký ještě a bunker podle mě. Hodně greenu před námi. Jdu in. Sedej. Hodně agresivní. Bylo to skoro in. Dala jsem tomu šanci. Tak pojď. Takže já jdu safe. Ne, ty jdeš taky in. Dobrá zpráva je, že tohle je pad na birdy. Tak. První pad dne. No. Pojeď. Škoda. No nic, tak další pár. Jdem dál. Tak, máme pauzu. Tak čeká nás par 3 ostrovní ze žlutých necelých 180 metrů. Proti větru. Jak to hrajem? Tak. Kam to hrajem? Takže taktika. Jsou tady zase single samotný žlutý. Ty jsi na modrých tam vepředu, takže já hraju jako hraju tady takovýhle lopaty do země. A snažím se to 5 železem dostat někam na sucho. Na souši. To zní jako plán. Takže cokoliv na zemi je dobrý podle mě. To by mohl opojit do toho banku zase. Ale? To bylo dlouhý? Ne, bunker podle mě. Oh man. Já myslím, že tam 4 nedostanu, ale... Ne, pojď hybrid. Hybrid z červených. Dobře, modrých. Jo, někde to tam je. Tak vítr proti byl silnější, než jsme čekali. Já jsem tamhle ve vejci a Zahra je tady těsně před greenem. Měli jsme přidat 2 hole. Tak už by to chtělo dát nějaký čip dneska taky. Aspoň takhle, no. Hezký. OK. Cuj. Nedohraju. Ne. To asi vyvinula moc tlak, že
To máš dohrát, viď? Pojď. Oh man! No tak tohle nejde úplně podle představ. Nejenom, že nejsme pod pár, my už nejsme ani v paru. Takže po 3 jamkách máme skóre +1. Co není, Co se může dalo být. očekávat, byl tam očividně nějaký break, který jsme ani jeden neviděli a nezvládli jsme vrátit ten, nevím kolik to bylo, metr a kousek. No nic, nová jamka, 4par, dogleg doprava, kolem vody. Fade do zatáčky. A to bude v pohodě. To by mělo být v pohodě. Jo, jeden z nich by tam měl být v pohodě. Tenhle by mohl být hodně v pohodě. Birdie time. Hopefully. Tak, kolik to máme? 100 metrů rovných. 100 metrů rovných. OK. To je dlouhý? Doleva a dlouhý. Tak já beru plačíhu. Tak já beru 52 a zahraju ji plnou. Jo, to bude ideální podle mě. Vítr nic nedělá. Já jsem to kopnul. To vystřelíme, to v pohodě. Ach jo. Já mám jít první, nebo ty chceš jít? Asi já můžu jít klidně první. Zkus něco přiblížit a já to pak zkusím zavěsit. Takže to nemám dávat in, jo? Dej to klidně in, ale safe. Jeď. Jo, tohle je přesně ten safe pad. Já jsem to pušnul. Jako rychlost by to byla dobrá, ale já jsem to pušnul. Jo. Po 4. jamce stále +1. Další 4 par. Ještě donedávna krásný 4 par, kdy tady byl obrovský strom, který nedávno pokáceli. Ryb. Každopádně teda ze hry pod par se pomalu se stává breaking par. Ještě můžem. Ještě můžem. +1. Jsme se rozehráli. +1 po 5. Po 4. Po 5. už to snad bude v paru. To je dlouhá jamka tady. Pro ženy. Pro ženy ano, Nemám pro ženy, které jdou z modrých. To je hrozně zvláštní bez toho stromu. Jako líp vidíš, že to auto mi přijde. Jo, hezky. Mistr fairway. Co doběh. Můžeš to bombit. Můžu Pecky to bomby bombit? na green. Dobře, ke greenu. Nefejduj. Jož. Přesně úplně porazil. Oh my goodness. Kopec se tady nezdá. Objímala jste ze mě. No nic, Skácela. je nevybitá. Co je? Jdeme pomalu dneska. No. Ach jo.
za kilem, ale Tak, jako, tady se to nějak odrazilo, není na fairway. Jdeme. Těsně vedle fairway. Já jsem tam o kousek dál, tak vezmeme můj. A jdeme na to. Kolik? 105? 105, úplně vzadu, Jo. takže nechceš být o moc delší. Jo. No a když v pohodě z rafu, stačí něco před 100, ať tam doroluje. Jdeš? Trošku ten boční vítr to bere. Jo, to vypadá dobře. Ještě trošku kratší. Vždycky trošku kratší, no. Drž. To bude úplně stejný. O ne, to je dobrý. A To je je dlouhý. za greenem. Je za greenem. Teď jak to? Teď je to 105? Co jsi snídal? Nějaký proteinový mlíko jsem měl, že jsem nestíhal No snídaní. tak to je jasný, že to dneska budeš bombit takhle. Já nevím, jestli mi funguje mikrofon. Jo, svítí. Tak, 6. jamka, nejdelší pětipar. Respektive prostě dlouhý pětipar. 480 metrů nějakých. Sára jde naštěstí z červených, takže můj drive není tolik potřeba. To je docela dobrý, akorát to asi nebude úplně fairway. Asi to není úplně fairway. Můžeš bombit. Ne, no co leva. To jde tam někam za mnou vedle. No tak se vám pomalu, ale jistě vybíjí nahrávání, takže budeme muset asi přesedlat. Nasádat telefon, tak uvidíme. No, každopádně máme tady 200 do greenu. S tím, že green je z levé strany voda a bunkry, vpravo je out. Takže jdeme to zkusit, ale uvidíme, jak Sara jde první. Uvidíme, jak dopadne, když tak při nejhorším pak půjdu něco safe. To jo, leď. A před greenem, myslím. Že Luban jde atakovat green. Ne, atakuju out. Out? Jo, je to straight vpravo. Tak. Short side pin. Je tam těžký pin. A to je úplně vedle. To je škoda, že Ale zános hezký, ty jo, pěkně. úplně ideál. Let's go. Ani dobrý. Let's get some birdies. Dej si záležet. Nevytahuju patro. Hej! Jsme tam. První birdie, Every ne? time, man. Tak, 4 pár, doblek doprava. Stýčka, tady jsou bunkry. Voda vpravo, voda vzadu. Letí na banka někam. Někdo to tam žije.
Perfektní. Jsi si jistý, že ty nejsi scratchový golfer? Super drive. Jsme na kile do greenu. Čekej. Vody z obou stran, takže ideální rána pro 20 handicap. Musím se to udržet na suchu. A padá to na úlevu, já si to rovnou tady posunu. Jo, je to na greenu. Nice. Jo, to vypadá dobře. Oh damn. Takže by konečně jsme se rozjeli hned na 7. jamce. Každopádně Sára to posadila neskutečně k tyči, takže šance na druhý birdie. Tak já jsem si sice vzal v patra, ale to je spíš taková formalita. Dobře, zrovna tady krásně vidíme na ten green, kde jsme oba netrefili ten metrak. Bylo to trošku další než tohle. Let's go. Na birdie se patuje tohle jinak než na par. Let's go. Tak jsme zpátky ve hře. Metr do birdie dohrán. Takže jsme -1. Čeká nás par 3. Přes vodu. Dobrý den. No jo. Krátíme si chvíle. Čekání na green. Je ráně tak 160, ne, 165. Ano, jsme skoro na bílých. Skoro. Tak 160 podle mě to je. 160? Tyč? Jo, neměřil jsi to. Bye, Watchko. Plný hybrid. Plný hybrid. Let's go for it. Takže můj míč je na greenu. Můžeš být agresivní. Dát hole in one. A odcházíme. Trošku doprava push. Tak Sára, neskutečná rána hybridem. Krásný. Jo. No, tak aby toho málo nebylo, jsme fakt super připravení na dnešek. Mně se vybil mobil, každopádně Sáry mobil vypadá, že v pohodě stačí, ale Sára zase neměla paměť, takže ve chvíli, když šla patovat na birdie, tak se to vyplo dřív, než to tam zavislo. Ale dala to, takže jsme -2 a čeká nás tady 9. jamka, dogleg zase doprava, s tím, že les vpravo, voda vlevo a potom rána do greenu přes vodu. Pravo les. Nevadí. Klasika. Tak problém s pamětí se vyřešen. Každopádně jsme už stejně na 9. greenu. Anyway, jsme -2. Sára to posadila neskutečně k tyči, takže příště by se to chtělo rozehrát o trošku dřív možná, než na nějaký, nevím, 7. jamce, 6. Drixie, pojdeme. A pojďme to zkusit zakončit -3. Let's go. Ale taktika nám vyšla parádně.
Já jsem šel bezpečně prostřed greenu a Sára pak mohla útočit. Takhle to mělo vypadat celý hřiště, no, ale bohužel jsme to nějak skorigovali až takhle ke konci. Let's go! Je to tam? Minus 3, baby. Let's go. Tak jo. Díky Záru. Díky Záru. Tak jo, děkujeme za sledování, jestli jste to zvládli až sem. Příště se snad rozehrajeme dřív, zkusíme nějaký jiný challenge. No a zkusíme opačný Texas, kdy budeme brát tu horší ránu, což rozhodně bude zajímavější s mýma ránama. A tak jo, díky, mějte se. Čau.